to je, Michale. Já to říkám, že to prohraje, to je jasný. Jdeš právě včas. Tady by si Michal mohl za děkuju koupit rohlíky, tyjo, taky má celkem dost už. Já škoda, že to video je taky tmavý. Co jako škrtalo, když to pěknou normálně na stůl? To je normální bol. Trošku halusné. To byl vrchol zápasu. On hraje a začne se u toho chlapat. Hej, kašpar. Teď by mohl Michal prohrát, aby to ještě natáhnul ten zápas. Já si divím, že neprohrál ten první set, to bylo asi 10-8. No. Děkuju, děkuju. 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 Děkuju.
Přijel se podívat na šláger. Jak 2-1 nebo co? A 1-1 na sety. 2-2. Hra. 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 Jsi přišel pozdě. Kdyby se zbrala, tak ne.